Potřeboval bych poradit. Ano, kde je můj taxík? 5 minut je moc dlouho. Něco vám povím, Samantha. Jsem váš vážený klient. To je mi fuk. Co se to? Já mám snad halucinace. Ježiši, slyšte mě ty. Vy, zařeďte to někdo. Zavři se. Dělej. Jsem Seymour, ale kolik jich ještě zbývá? Thank you.
Tomuhle říkám účinná střelba. Každý vysvětlý Link vám zaručí dlouhá léta spokojenosti. Vrátím na to disko. Zkontroluj pro jistotu ještě jednou můj oblek. Zda je připraven. Vše je překalibrováno. Žádný strach. Před sonickými útoky si plně chráněn. Super. Vítejte ve světě zázraků značky Saberlink. Je to svět, kde zítra známe. Já věděl, proč se nikdy neholím.
Blížím se výborně. Plán B. Zaměstnancům vody. Automobily zaměstnancům. Všichni zaměstnanci musí do pátku odevzdat.
všechny výtahy. Schodiště bude fungovat normálně. Tento výtah vyžaduje přístupovou kartu.